Krásný středeční večer, milé posluchačky, milí posluchači. Vítejte u našeho prvního vysílání v letošním roce z pražského studia Rádia Bohemia. Jsme velmi rádi, že jste opět s námi, pokud jste si nás naladili, nebo pokud nás budete poslouchat z našeho záznamu. V našem letošním vysílání z pražského studia budeme pokračovat opět s tím, co jste asi už si zvykli poslouchat, a to je pořad Na západní frontě klid s Marianem Kechlibarem, kterého takto na dálku zdravím. Pěkný večer, pokud se slyšíme. Pěkný večer, dobrý večer, slyšíme se. Zdravím vás, Mariane, a chci se zeptat, jak se vám daří v novém roce, jak vidíte letošní rok. Doufám, že bude lepší než ten loňský, jako silně v to věřím, protože horší by to snad už být nemělo. Zatím se věnuju psaní knihy. Mám tak jako necelou polovinu dalšího dílu zapomenutých příběhů, takže aspoň na něco jsou tady tyhle uzávěry dobré. Tak ať se vám v tom daří, ať máte inspirace, ať vám dobře píše notebook, nebo nevím, jestli píšete v ruce nebo na počítači, ale každopádně ať vám přichází správná slova, správné inspirace. A samozřejmě vám přeji ještě dodatečně mnoho zdraví a mnoho úspěchů v letošním roce, i když, jak jste říkal sám, asi všichni vyhlížíme ten letošní rok spíš s tím, jak vůbec bude vypadat a zda bude alespoň o trošku lepší než ten minulý rok, který všechny zaskočil tím průběhem a tím vývojem. No a samozřejmě se dotklo to všechno dění i to, čeho se budeme tak trochu dotýkat v našem dnešním pořadu Na západní frontě klid. A mě asi nedá, než začít tím, co se opravdu tím úderem toho přelomu minulého roku a začátku letošního roku stalo skutečností. A to je to, že Velká Británie vstoupila do toho úplně nového vztahu s Evropskou unií, kdy byla na poslední chvíli doladěna smlouva o spolupráci, která probíhala opravdu horko těžko po celý minulý rok. A tak pojďme se podívat na tady tu událost, kdy Velká Británie opravdu prolomila všechny ty překážky a stala se opět volnou nezávislou zemí. Je to tak, jsou pryč. Existují nějaké prozatímní dohody, které by měly aspoň zjednodušovat výměnu zboží, když na něčeho jiného. Ještě nejsou úplně dohodnuté služby. Služby budou ještě docela zábavné, ale zboží je dohodnuto, ale přesto teda poněkud skřípe zásobování a sám třeba zjišťuju, že řada firm, kde jsem objednával na UK, na webshopech, třeba nějaké doplňky stravy nebo nějaké jako svého druhu potraviny, typu nějaké dobré omáčky a podobně, které tady se ani nedají moc sehnat. Takže teď váhají a nevědí, co dělat. No tak není to žádná tragédie, přežiju to, ale je vidět, že to dočasné období jako rozechvělé tam je. No. A samozřejmě se to projevuje i v běžné dopravě. No. Všimli jste si asi té poznámky, ono to oběhlo docela celé, jak tam nizozemští celníci zabavují sendviče, protože občané třetích zemí nemají nárok dopravovat ty, že, výrobky živočišné. Ano, masné produkty, no. Otázka, jestli to spíš... Takže se to trošku vrátilo do roku 2000, jestli si pamatujete, bylo to myslím 2000. Ano. Když byla epidemie kůhavky a slintavky, tehdy vás obrali jako na každé hranici, včetně třeba polských nebo slovenských. To vám prostě zahodili všechno. No tak teď to není kůhavka a slintavka, ale nějaká jako politikovka. No. Myslím, že to byly šílené krávy. Já si myslím, že teď už je to šílený celý svět, ale nepřijde vám to, že to je spíš jenom jako šikana nebo něco takového, jako aby se dalo ochutnat jako to, že když jste tedy vystoupili, tak my vám tady jako... Já si myslím, že je to taková jako drobná byrokratická malichernost, no. To je někdo řekl, tak je popíchněte, no. Otázka, jestli oni můžou dělat něco jiného, jo. Prostě ty celníci musí nějakým způsobem
respektovat zákony, no tak dosud takováhle situace nenastala. Možná to ani nikoho nenapadlo, že by tam měl udělat nějaký druh výjimky, no tak prostě začali uplatňovat pravidla, jako kdybyste připlul na lodi z Maroka. No, no a když pomineme chleba s anglickou slaninou, tak jak vidíte ten další vývoj, nebo dejme tomu to, co je teď před Velkou Británií, spíš nějaké dohody, které budou jakoby dvojstranné, nebo asi ten pohled, který jsme probírali už mnohokrát, se teď bude naplňovat, že Británie se bude snažit vlastně najít svoji vlastní cestu, která bude zřejmě postupně zesilovat, a to její ten, jakoby ten její status ve vztahu k Evropské unii se bude měnit spíš na ty jednotlivé dohody s nějakými státy jako samostatně, nebo myslíte si, že to bude ještě jinýma cestama všechno postupovat? No tak, pro ty Brity je asi nejdůležitější poskytování finančních služeb, oni jsou v tom silní, je to Evropské centrum, kde se hýbou peníze. A dokud byli v rámci Unie, tak byli takzvaně pasportovaní, že víceméně všechny ty služby šly nabízet hladce evropským klientům. V současné době to tak trošku malilinko visí ve vzduchu. A je otázka, jak se to teda definitivně dopadne, ale zatím teda, nemýlím-li se, tak byla snaha ze strany Macrona zlákat některé ty finanční firmy do Paříže. Mm-hmm, a ty na to nereagovali nikterak kladně. Jak jsem četl nějaké ty debaty, tak jeden z faktorů, který v tom hrál roli, je, že v té Paříži se příliš často dělají násilné demonstrace, než to Londýn je nudný. Nudný a bezpečný v tom smyslu, minimálně ta city, teda to centrum. No. No a když se podívám na loňský, předloňský, hlavně předloňský rok, tak si myslím, že je to docela oprávněná obava. V Paříži je vždycky centrem nějaké mely, je vždycky tam něco hoří, takže být kapitalista, tak se tam taky nějak moc nestěhuje. Jak vidíte, Marianne, ten vztah, který jsme také vícekrát zmiňovali, a to znamená postoj Irska vlastně v tom nastavení toho stávajícího běhu těch, dejme tomu, přeshraničních vztahů. Jak to vnímáte jako další vývoj, tuto situaci? No tak, on je takový ten vtip, je takový strašně dlouhý vtip, co dělají různé národnosti, když se ocitnou na tom, že jo, na opuštěném ostrově. Myslím, že o Irovi se tam říká, že si postaví palírnu na whisky a Anglárovi nedá ani kapku. To si myslím, že odráží vřelý vztah těchto dvou národů. Ale ono popravdě řečeno v současné chvíli má jak Velká Británie, tak Irsko úplně jiný problém, a ten problém se jmenuje COVID. Ano. Irsko má snad vůbec nejhorší hodnoty v Evropě. Ona se tam roztahuje, ta varianta, která je podle všeho významně infekčnější, takže oni teď jako bojují spíš o to, aby lékaři ještě měli schopnost léčit, aby se je to nezavalilo. No. Takže možná, že tady tahle ta krize jako trošku zase zblíží. Uvidíme. No, možná, že vstoupí do hry elementy, o kterých se dá těžko dopředu něco předpokládat. No ale každopádně tedy ten vstup té Anglie nebo Velké Británie do toho samostatného nějakého působení v těch nastávajících dějinách, vy vnímáte stále ještě jako kladný krok, nebo za sebe to hodnotíte, že možná Británie dospěje k tomu, že udělala chybu? Já si myslím, že ne, že se to nestane, že by Británie zase z toho měla nějakou těžkou kocovinu. No samozřejmě budou jako názory oscilovat, ale Británie docela, ona se vždycky trošku vnímala jako soused toho kontinentu. Zase když si půjčil jeden vtip, tak bylo něco jako titulek v novinách The Times, jako hustá mlha nad kanálem La Manche, kontinent je odříznut. takže já si myslím, že ona je to docela přirozená pozice, ve které se nacházejí.
Oni budou nuceni, jako obě ty strany, najít nějakou společnou řeč, mimo jiné proto, že Britové mají jednu z nejlepších výzvedných služeb na světě, ještě navíc sdílející nějaké schopnosti s Američany. Takže takové věci, jako třeba hrozba teroristických útoků, to je něco, co dokážou odhalit s daleko větším pravděpodobností, než dejme tomu Němci. Jo. Mm-hmm. Ty bývalé koloniální mocnosti, což už teď zbývá vám pořádně jenom Francie v Evropě, v Evropské unii, tak mají docela hluboké kontakty v těch svých bývalých koloniích. A Francouzi třeba mají docela asi dobré zpravodajství o tom, co se děje v Sahelu, jo, v té oblasti, mm-hmm. kde oni měli velké kolonie, možná ještě Sýrii a stejně tak Britové mají kontakty v arabském světě, protože ovládali Egypt, ovládali Irák, ovládali Kuwait, jo, v Indii, v Pakistánu, čili to jsou zrovna oblasti, ze kterých se rekrutovalo nemálo teroristů, a v Afghánistánu, že? Ano. Tam měli velké nasazení a ti Britové jsou schopni to zachytit relativně včas. Ne stoprocentně a ne s jistotou, ale aspoň nějak. A už jenom tohle si myslím, že je důvod, aby si nedělali příliš velké naschvály navzájem. Dobře, tak uvidíme. Popřejme Velké Británii, ať se jí daří, protože pořád je to jakýsi pionýr v té možnosti toho vystoupení z paktu, ze kterého ještě předtím, než proběhl Brexit, nikdo vůbec neuvažoval, že by se z něho vystupovalo, tak ihle jde to. Doufejme, že to bude jakýmsi osvobozujícím výhledem pro některé země, které třeba by o tom mohly třeba uvažovat za sebe také, ale nevíme teď asi o někom, kdo by se k tomu chystal nějak horečně. Uvidíme, jak situace se vyvine. A pojďme se přesunout dál, sice zůstaneme u angličtiny jako mluvícího jazyka, ale dostaneme se přes Atlantik a nahlédneme společně na tu situaci, která se teď odehrává v Americe, která je hodně zajímavá. Vy jste na svém blogu kechlibar.net, který asi všichni posluchači naši znají, zmiňoval tu událost v Kapitolu. Máte k tomu nějaké ještě další postřehy na doplnění? Psal jsem to poslední dobou po vícero. Jsem se nějaký komentář vyšel v Echu 24. Uh-huh. Vidět to teda, to už je za paywallem, protože to je jako normální novinářská činnost, čili oni to platí a zároveň schovávají pro lidi, kteří nemají předplatné. A začal jsem teď dělat i sérii příspěvků na téma jako minulých takových kontroverzí, protože pokud má někdo pocit, že je to unikátní situace, že se poprvé řeší svoboda slova za mořem, tak to není pravda. Ani stejně tak ty antitrustové záležitosti, protože ještě se k tomu dostanem, co je antitrust. Současná situace je taková, nevím, do jaké míry to kdo sleduje, ale potom vtrhnutí do toho Kapitolu, že velké technologické společnosti začaly jako systematicky vybíjet Trumpa. Jo? Ano. Čili zavírají mu všecky účty. A dokonce si myslím, že i takový ten merchandise, jo? Že jak jsou takové ty produkty ale jako Make America Great Again, tak i některé ty e-shopy s tímhletím mají problém, že třeba nechtějí jako zprostředkovávat platby. Jo? To jsem zaznamenal jenom jednu tuhle zprávu, ona je taková relativně malá ve srovnání s tím, že teda jako byl odstaven třeba YouTube kanál dotyčného, ale stejně je to jako zajímavý doplněk, jo? Protože když si uvědomíte, jak málo je poskytovatelů digitálních plateb. Teď je tlak dělat co nejvíc věcí jinak než v hotovosti, jo? Prostě jak digitálně. Teď je v rámci koronavirové krize extra, ale už předtím byla snaha omezovat užívání hotovosti. No tak to je docela zajímavá jako brána k možnosti vaše utlačení, jo? Pokud se nějaká Visa a Mastercard rozhodnou, že nebudou nadále zprostředkovávat vám platby, tak pokud jste pro živnostníky je to extra zničující a
pro soukromou osobu to taky není nic příjemného. No. Kdyby vám někdo zakázal, dejme tomu, chodit do 95% obchodu s potravinama v republice, to by nebyla sranda. No, a ten bezhotovostní platební styk je dneska natolik významný a rozšířený, že hraje podobnou roli. No, tak to jsou samozřejmě vážné informace a dá se říct, že to tak trochu jakoby potvrzovalo některé myšlenky lidí, kteří se vlastně tímto zabývají už nějaký čas dopředu, že se vlastně díky těmto moderním technologiím a sociálním sítím jako lidé, jako jejich uživatelé stáváme svým způsobem vazaly, kteří jsou tak trochu odevzdání na milost a nemilost těchto obrovských gigantů globálních působících vlastně ve všech zemích. Vnímáte to také, že to vlastně dosáhlo i na takovou osobu, personu, jako je prezident USA a vlastně těch, kteří stojí okolo něho a nějakým způsobem se snaží, ať už jako právníci nebo jeho příznivci, dívat na nějaké věci jinak, než je ten dejme tomu trend, který teď převládá v Americe, že to je hrozba do budoucna vůbec jako pro nás, pro všechny? No určitě, já si myslím, že ano. Ono to zdaleka nepostihlo jenom Trumpa. Jednak bylo zrušeno hodně účtů, řekněme, světových lidí, ale všiml jsem si, že minimálně dočasně má pozastaven i Facebook Ron Paul, což je 85 lety jako veterán libertarianismu, který poslední vydává asi 40 let týdenní komentáře. Jo? A poslední komentář, který tam dal, než mu teda dočasně obstavili stránku, tak kritizoval Facebook. Jo? Ale teď ten Ron Paul, to je zaprvé, on teda tvrdí, že nikdy neměl nahlášený žádný příspěvek jako závadný. Jo? Takže druhá věc je, že Ron Paul je ohromný slušně. Až moc, jo. Jestli ho někdy lidi kritizujou, tak jako dost často z toho hlediska, že je prostě až moc jemný, jo. Tam se nedá vůbec ani náznakem hovořit o nějakém poštvávání k násilnostem a podobné věci, jo. To je prostě, pokud to není nějaký úlet nějakého algoritmu, ale on popravdě řečeno, ten úlet toho algoritmu je taky nepříjemný, jo? Vzhledem k tomu, jak moc to už přeší, prostě, jak moc na to jako už naprosto, jak moc už toho přeší místo lidí software. Ano, ano. Tak jako pokud to teda skutečně udělal živý člověk, tak jako to byla čistá zvůle, jo? Tam prostě to nemůže zdůvodnit jinak, než nemám ho rád. Jo? No, takže to je třeba takový problém. Ale to, co jsme asi ještě neprobírali, byl ten Parler. Ano, ano. Ale to je teda americká síť, založilo to několik lidí. Jedna ta investorka se jmenuje Rebecca Mercer, tuším. Hodně těch lidí je z takové právě té libertariánské komunity. A oni řekli, že chtějí mít síť, na které budou platit zhruba pravidla odpovídající prvnímu dodatku ústavy. První dodatek ústavy stanovuje, že jako kongres nemá přijímat zákony na omezení svobody slova. V praxi jsou nějaká omezení, o kterých rozhodl nejvyšší soud. Vůbec historie toho, jak nejvyšší soud vykládal první dodatek ústavy, jako velice zajímavá a místy špinavá, já o tom taky budu něco psát, ale byly třeba doby, za první světové války, byla Woodrow Wilson jako silně potlačoval aktivity pacifistů. Jo? Oni vstoupili až v roce 1917 do války, ale Amerika je země jako velice kulturně různorodá a mimo jiné tam bylo hodně pacifistů, například těch nábožensky založených. Jo? Existují prostě směry křesťanství, které odmítají jakoukoliv válku. Asi všichni znají Amishe, že? Takové ty novokřtěnce, kteří žijí po starém způsobu života. A nebyli sami. Jo? A oni začali prostě bojovat proti
odvodům do zbraně a podobně a vydávali letáky. No a ta vláda je poměrně brutálně postihla s tím, že prostě toto se nesmí. Jo. Svoboda slova, nesvoboda slova a obávám se, že tehdejší nejvyšší soud to posvětil, i když nějaké pozdější teda výroky to nějakým způsobem zase jako změkčily. No, každopádně, Parler teda fungoval na principu, že jako téměř nemaže do té míry, jako do jaké to, myslím, že zakazovali pornografii, ale a spam jako komerční, ale jinak, že se snažili víceméně odpovídat tomu, co je legální jako před soudem, tak to je legální i tady. Jo. Ano. No a teď je zhodili teda hned několik firem, že? Ano. A za nejvážnější považuji teda zhození, ještě by něco dodat. Poté, co nastaly tady tyhle vyhazování lidí ze sociálních sítí, tak ten Parler se stal nejrychleji rostoucí sociální sítí na světě. Jo? Vyskočilo to, ta aplikace, která umožňovala se připojit na Parler z mobilů, buď teda z Androidu nebo z Apple, ta vyskočila na první pozice. Byla nejstahovanější. Jo? Odhadem se tam přihlásilo tak 8 milionů lidí. Během jako několika týdnů. No a co neudělali teda Google a Apple? Oni vyřadili tu aplikaci ze svých aplikačních storů, což znamená, že na Apple si už nenainstalujete vůbec, tam jako nemáte šanci nepodepsanou aplikaci nainstalovat. A na Google nebo na Androidu, když se snažíte, tak ano, ale nebudete mít automatické updaty. No, každopádně je to spíš jako pro lidi, kteří jsou, řekněme, trošku technicky založení. Normální uživatel s tím má trochu problém to nainstalovat. Uh-huh. Ne dramatický, ale má trochu problém. A tohle to je něco, co podle mého názoru, a asi nejenom podle mého názoru, ono je dost těch lidí, kteří si myslí podobnou věc. Toto si myslím, že už je zásah do zóny, kterou spravují antitrustové zákony. Antitrustové zákony jsou ty, které omezují, řekněme, dominantní společnosti v tom, aby si dělali, co chtěli. Uh-huh. Jo? Pocházejí z 19. století. On ten problém té tržní dominance je významný. Byl významný už třeba v době, kdy se vyráběla ocel. Jo? Ano. Ten, jak ono to je? Jak se jmená? Andrew Carnegie, že? Uh-huh. Ano. Velký, nepochybně velký podnikatel, který skonsolidoval americkou výrobu oceli a i filantrop, který zainvestoval Carnegie Hall a hromadu knihoven, jo, po celé Americe a tak, ale přesto vlastně jeho postupy byly takové, že hrozilo, že nikdo jiný už si tam ocel vyrábět nebude. No a stejně tak byly tyhle ty problémy třeba v sektoru železničním, který začal jako hromada malých železniček a postupně to skončilo konsolidované taky do několika velkých firm a v jednu chvíli už hrozilo teda to, že vlastně všechny železniční tratě v západní půlce Ameriky bude ovládat jedna firma. Jo? A to bylo ještě před začátkem aut, takže to byla jako ohromná dominance. To tady skončilo u nejvyššího soudu, o tom taky budu něco psát. A tohle se opakuje, takhle byla rozdělená třeba společnost AT&T, telekomunikační obr v 70. letech, na přelomu 70. a 80. let. A teď se zdá, že se to opakuje s těmi technologickými giganty, protože oni už byli teda před soudem, jako třeba na trhu smartphonů je vlastně duopol, jo? Se tomu říká, ne monopol, ale duopol. V tomhle případě dvě firmy kontrolují dohromady 99% amerických smartphonů, to je hodně. Jo? Stejně tak oni se jako roztahují do šířky, čili Google poskytuje, nebo Google má mapy, má YouTube, jo, GPS. Má, no, oni mají jako docela dost těch služeb. Nějaké webové servisy. Existuje asi 500 stránkový dokument, který
který je na stránkách kongresu house.gov. Je to zpráva výboru, který se v minulém roce zabýval právě tím, nakolik velké firmy jako Google potlačují konkurenci svoji, nebo jakým způsobem se ji snaží jako vyšachovat. A to je teda jako dlouhá, to bylo zaměřeno na Apple, Facebook, Google a Amazon. A to je teda fakt jako dlouhá série jako věcí. No. No a když se na to podíváme tedy v tom, že zablokovali tuto jakoby nově se rodící nebo jakoby rozšiřující se sociální síť, není to svým způsobem jako i z hlediska jakoby nějakého obchodního zákona vlastně něco, co je přes čáru, že svým způsobem je to nejenom z hlediska těch nějakých práv, o kterých jste hovořil vy, z toho antitrustového zákona, ale prostě, jestli to není v rozporu i z hlediska prostě obchodního zákona. No tak, obchodní zákoníky v Americe jsou poměrně volné. Mm-hmm. Tam jako není zase taková nějaká super ochrana slabší strany. Ale no tak teď třeba ten Parler žaluje ten Amazon za to, že ho tak urychleně vykopnul. Jo. Že uvidíme, jestli, protože oni byli, to se moc neví, jako respektive se to mezi vajky neví, ale Amazon není zdaleka jenom velký obchod. Amazon je taky poskytovatel webových služeb. Mm. Mají takzvaný cloud, Amazon Web Service, AWS. Pokud potřebujete provozovat infrastrukturu, na kterou chodí miliony lidí, což teda jako ty sociální sítě jsou, a je to i Parler, byl do pondělka do rána, do neděle do večera, podle toho, jaké jste byli časové zóně, tak potřebujete takového velkého cloudového poskytovatele. Tam zase panuje nikoliv teda monopol, ale jako jsou tři ty dominantní firmy. To je Microsoft Azure, pak Google Cloud a pak ten AWS, Amazoní. Uh-huh. No a tam teda teď aktuálně ten Parler zažaloval za to vykopnutí. Jo. Uh-huh. Kdy dostali zprávu pár dní předtím, že budou ukončeni. No. Takže uvidíme, jak ta žaloba dopadne, ale toto je asi jako opravdu spíš otázka toho, jestli prostě ty firmy nejsou moc velké. Když uvážíte, že lidi, kteří by se vešli do jednoho auta, takže jsou schopni vám po dohodě zakázat přístup na v podstatě všechny nejvyužívanější služby, jo? Tak to je docela dramatické. Tímhle způsobem, já si to ani neumím představit mimo digitální svět, jo? Že by se sešlo pět lidí a najednou jste si nemohl nakoupit v drogerii, v potravinách, v hobistickém něčem, v lékárnách, jo? Že by vás prostě takhle vyřadili. Jo? Třeba z možnosti si nakoupit prostě v 95% obchodů, které potkáte na ulici doživotně. Jo? Bez nějakého soudního procesu, prostě jako rozhodnutím. No tak ten digitální svět to aktuálně bohužel umožňuje a taky vůči tomu nemáte jako odvolání k nějaké nezávislé instanci. V podstatě ta firma funguje, jak oni říkají, judge, jury and executioner, jo? Čili jako soudce, porota i kat, jo? A nic s tím nenaděláte. No tak teď je otázka, jestli... jakým způsobem to časem bude řešit právo. Ale očividné je, že zatím teda ta skutečnost tomu právu trochu utekla. No, vidíte to i jako možnost toho, že se, tak jak už to bývá ve vývoji historii lidských dějin, že se vlastně tím otevře třeba úplně nová příležitost někde nějakýma cestama, které teď ani my nevidíme, že najednou se vlastně objeví něco, co... vlastně toto obejde, ten jakoby moloch nebo ten konglomerát. A... časem se tak nejspíš stane. Když vezmete třeba ty železnice, tak ty jako víceméně upadly do jedné rukou nebo do několika málo. A pak teda přišel vynález a zlevnění automobilu a
ty železnice víceméně zarezly a jediné, co jim zůstalo, byla v Americe, když se tam bavíme, nákladní doprava, která je tam teda do dneška intenzivní, jo, na amerických železničních tratích, víc než v Evropě, bych řekl, ale jako z hlediska přepravy osob, s výjimkou tamto Acela koridoru, který je někde tam mezi Washingtonem a Bostonem, tak v podstatě nemáte. No, takže něco takového se samozřejmě může stát i teď. Jo. Stejně jako třeba telefonní firmy byly velmi důležité, spadaly pod ně tam i telegrafy, že jo, či doručování písemných zpráv vlastně určitého formátu. A dneska už to zase tak relevantní věci nejsou. Dneska daleko větší roli hrají právě jako výrobci smartphonů třeba. Než ti, na jejich síť jste připojen. Jo, to si myslím, že ještě tak před 15 lety by si lidi měli trošku problém představit. Já si pamatuju, že třeba O2 jako Telefonica nebo Vodafone byly považováni za strašně skvělé zaměstnavatele a perspektivní. Před těmi 15 lety, no a teď to teda tak úplně říct nejde. No. Dneska jsou to firmy jako s relativně nízkými zisky a které se spíš škrtají ta pracovní místa a rozhodně nejsou jako na vrcholu toho, jak se říká, klovacího žebříčku. No, podle, víte, co to je, pecking order, že jo? To se pozorovalo u slepic, že mají nějaké uspořádání své vlastní společenské, která smí klovnout kterou, no tak na vrcholu je taková, která jenom klove a nikdo si klovnout netroufne. No se říká pecking order. Tak tyhle ty order vznikají de facto jako i v normální ekonomice. Lidské společnosti. Dobře, Mariane, navrhuji dát si krátkou skladbu. Určitě, ať si odechneme a za chvilku se spojíme. Děkuji. Já si ano. Tak, dozněla nám skladba Karla Kryla, geniálního skladatele, zpěváka, textaře, který by se asi dokázal k té dnešní situaci velmi dobře vyjádřit, ale není mezi námi, takže to nezbývá, než abychom se s tím potýkali my, ale my máme v Rádiu Bohemia velmi dobrého partnera a to je Marian Kechlibar, kterého se zeptám, jestli je na příjmu. Jsem na příjmu, no. Jenom doufám, že nás teď teda nevypnou na YouTube, když jsme použili jméno Donalda Trumpa. A ještě všiml jsem si, že vznikly třeba požadavky na to, aby ho vymazali z filmu Sám doma dvě, ne? To Ztracen v New Yorku. Tak on se tam kmitne jenom na nějaké scéně, kdy prostě prochází to dítě po nějaké chodbě a na co si se ptá a potká Trumpa a ten mu řekne běž tam a tam. A opravdu je požadavek, že, aby ho smazali z toho filmu. A kanadská televize to už údajně někdy v roce 2019 udělala, že prostě vystříhala 8 minut scének z toho filmu, mezi nima byla tady ta scénka a nahradila reklamama. Jo? Takže toto je jako docela poctivě orwellovské, to mě nenapadá lepší přirovnání. No, přemýšlel jsem, jak začnu tuto část našeho povídání a napadlo mě to už v Čechách hodně známe, rozmohl se nám tady takový nešvar a to je vlastně možné přiřadit k tomu, co jste vy začal, že nepřijde vám to tak, Mariane, že opravdu se to začíná to klestění na těch sociálních sítích blížit takovému tomu hlava nehlava, že opravdu... No je to... Já mám dojem, že prostě ti digitální obři zjistili teda, že mají obrovskou moc, zjistili, že Trump teda nebude příštím prezidentem a jako v určitém opojení se rozhodli mu pomstit. A většina těch lidí ho nemá ráda, jako to dělají v těch... Ona jako asi jako jelec, který jeho volič ve skutečnosti nemá rád, jo, ale v případě těch demokratů jako z Kalifornie a z Oregonu, to si myslím, že je festovní odpor hraničící s nenávistí, možná i překračující tu hranici. A prostě jeho pouhá přítomnost na tom Twitteru, kde neustále šířil nějaké dráždivé hlášky, tak ty lidi vytáčela několik let k šílenství. A teď, když zjistili, že půjde od válu a že už se jim nebude moci pomstit,
tak se začali mstit oni. Jo? Ale jako většina takovýchhle silně emotivních, řekněme, záchvatů, tak i tady si myslím, že to přehnali. A přehnali to prostě způsobem, že už z ní začínají mít obavy i jiní lidi. Jo? Ano, je to takový hon na čarodějnici, nebo dá se říct, jak vlastně si asi zažila Amerika možná v nějakém nástinu v 50. letech v takovém tom antikomunistickém nastavení, tak jestli jo. Se nezačíná něco podobného. Je to běžné přirovnání, to tehdy rozjel senátor McCarthy, a to si teda myslím, že ten McCarthy k tomu měl možná i lepší podklady, protože ono těch sovětských pionů tam tehdy fakt bylo plno. No. Později, on to samozřejmě jako zase přehnal, ale jako že by to vybudoval na ničem, no, to není pravda. Jo. Tam jako v podstatě americká jaderná technologie se dostala ven skrz špionáž, jo, skrz nic jiného. A ono to pro ně bylo takový nepříjemný budíček. Jo. Oni strávili 4 roky teda tím projektem Manhattan, na jehož konci byla atomová bomba. Sověti věděli, že to půjde, ale nějaké docela důležité materiály jim tam dostali špioni jako Klaus Fuchs nebo ti dva Rosenbergové manželé, ti byli popraveni na Milimlise, dostali elektrické křeslo. A v roce 1949 Sovětský svaz uskutečnil taky první jaderný výbuch. No, to bylo velice nepříjemné, protože Američané zjistili, že najednou nemají převahu a že, jako, že za to nejspíš může jako aktivní špionáž. A samozřejmě to jako adekvátně vyděsilo. No? Protože tehdy, dneska tak jako tušíme, že ty jaderné zbraně vedly k tomu, že nakonec si nikdo netroufl pustit do sebe navzájem. No, ale to se tehdy netušilo a jako, ti lidi se samozřejmě báli, jako, že se tak polovyhladí, jo? Že dejme tomu bude 100 milionů obětí na každé straně, no. Tak o to větší hysterie kolem toho panovala. No, tak to byl ten McCarthyismus a dneska to páchá levice, no. Tak dneska to páchá institucionální levice. Ve Forbesu vyšla výzva, aby nikdo nezaměstnával bývalé Trumpovi podřízené, že? Mm-hmm. Bylo to ve Forbesu, myslím. Jakože prostě blacklist a tihle lidi nesmějí najít práci. No a nedá se to přirovnat jakémusi vyšinutí, ke kterému se vlastně blíží ta dejme tomu, kolébka demokracie nebo té moderní demokracie, právě Amerika, že se uchyluje k takovým excesům, které možná tak trochu předbíhají ten ostatní svět, jako v tom, že právě se jedná často o takové jako záležitosti, které jsou zveličené tou optikou toho jakéhosi přepjatého vnímání nějakých konsekvencí, které, dejme tomu, z toho vyplývají, že... A si myslím, že to je možná spíš ještě podceněné než přepjaté. Víte co, Spojené státy americké jako od doby, co se rozrostly, tak jako neustále bojují tak těch posledních 150 let. S otázkou toho, že jim vždycky nějaká jako ekonomická struktura, firma, kartel, konglomerát, jo, že jim přeroste přes hlavu. Prostě. Tam je, to je prostě velká země, silně zaměřená na podnikání, tak mají ohromné know-how, co se týče budování velkých firm. Když se podíváte jako na jejich konkurenci v Evropě, tak je většinou třeba v tom digitálním světě poměrně slabá. No a to zároveň bokem znamená, že tam poměrně rychle vznikají jako ohromně bohatí lidi, jo? Nebo organizace. Stalo se to mockrát, tam jako Rockefeller a Carnegie a jo? Jejich, stalo se to několikrát v různých odvětvích, dokonce poměrně významná firma třeba byla, dneska se jmenuje Chiquita, to znáte z banánů, no tak to byla United Fruit Company. Podle ní se říká banánové republiky, protože ona v podstatě to území od Guatemaly na jich ovládala, dokonce zlákala CIA, nebo přesvědčila, aby v Guatemale udělala v podstatě vojenský převrat. Jo.
To byly jako nesmírně mocní lidi. Tohle se opakuje furt a znova a vždycky zápasí ta demokracie z hlediska toho, že v demokracii má mít jeden člověk jeden hlas, vůči tomu, že teda jako ty hlasy těch bohatších v urně sice stejně vážné nejsou, ale jako z hlediska vlivu na společnost jsou enormní. Jo? A nikde jinde to není, si myslím, takhle extrémně vyhrocené, jako tam, protože tam opravdu můžou ty firmy narůst do gigantických rozměrů. A výsledkem toho je, že tady tenhle ten souboj, to jestli bude mít teda jako navrch ti největší baroni, jo, podnikatelští, nebo ten zbytek té země skrz své reprezentanty, tak to je neustále znovu se opakující problém. Dá se z toho stavu, který teď je, odhadnout další vývoj? Jako jste schopen, nebo troufáte si to nějakým způsobem odhadnout, ten další vývoj vlastně toho, co se odehrává teď, dejme tomu prostřednictvím těch cenzur a jaká na to bude reakce a případně co se dá očekávat dál? Nebo je to... Já si myslím, že takhle, určitá část lidí vysloveně slaví, jo? No tak jako těch se žádný postup čekat nedá, ti jsou prostě opití triumfem, že najednou je Trump pryč a že prostě, že mu zakroutili krkem nebo zaklekli, jak říkáme pěkně česky. Ale jiná část, která si myslím, že je prozíravější, si uvědomuje tu skutečnost, že toto se může obrátit proti ním. A stačí, aby prostě změnil názor jako to šéfovstvo nahoře a může být zlé pro ně. No tak ti jsou opatrnější a začínají uvažovat, co s tím, jo? Jaké to bude mít jako následky, konce, jestli se nějakým způsobem teda nemá dotyčným podívat na prsty. A myslím si, že tady tenhle ta myšlenka, že ta řekněme, ukázka moci, kterou předvedly ty velké společnosti, že je příliš velká, jo? Příliš děsivá, jako, že ta jen tak nezmizí. To si myslím, že opravdu se bude řešit, no. Opakovaně a v jiných podobách. Vy jste, Mariane, svým jménem zaštítil tady v Čechách vlastně tu snahu, myslím, že ta petice se jmenuje Stop recenzi, nebo Stop cenzuře, pardon. Recenzi. Pardon, z cenzuře. Mimochodem, jako jestli můžeme udělat malou odbočku, jo, ano. Tak falešné recenze, to je taky docela velký problém pro ty firmy, které tím trpí, jo. To je jako na takovém tom Yelpu a Amazonu není zase taková výjimka, že se ty recenze prodávají, nebo naopak, že vás někdo začne vydírat jako podnikatele, že vám vaši recenzi dá, že vašemu restaurantu dá šíleně negativní recenzi, pokud něco, jo, nejčastěji nezaplatíte. To ty velké firmy taky neřeší, jo, je jim to jedno, že tam vzniká takovýhle prostor pro vydírání. No a dobře, tak se vraťme zpátky. K cenzuře. No, cenzuře, no. Co je trochu něco jiného ještě. No a vy se tady snažíte vlastně v tom našem nějakém malém českém rybníčku najít vlastně pomocí té petice legislativu, která by dokázala vytvořit nějaký tlak na to, aby minimálně třeba tady bylo dosaženo toho, že bude mít tady v této české formě, dejme tomu takový gigant jako Facebook, nějakého zástupce, se kterým bude možné jednat a který vlastně bude nést nějakou zodpovědnost, nebude to v té anonymitě, ve které je to teď, že když někomu Facebook zablokuje účet, tak mu přijde jakýsi jednovětý odkaz na to, co má dělat, ale i když to splní, tak vlastně nemá třeba odezvu a nemá v tu chvíli vůbec na té sociální síti možnost se nějak bránit. Takže je to směřování k tomu, aby se něco v tomto změnilo? Snad ano, jo. To je jako do značné míry otázka našich volených zástupců, no. Protože ono, něco se v tomto směru stoprocentně dít bude a teď je otázka, jestli se toho budeme aktivně účastnit, nebo jestli si to necháme
předepsat od někoho jiného. Jo? Jestli prostě se smíříme s tím, že v Americe se nějak rozhodnou a my to budeme kopírovat bez dalšího. Takže, myslíte, že... To je to, o co mě jde, aby jsme prostě nevzdávali, aby jsme se vůči tomu nepostavili jako pasivní oběť, která jenom tak čeká. Jo? Jako když ti psi, jako když se porvou, tak ten submisivní vystrčí břicho. No, tak aby Česká republika jenom nevystrčila břicho a nečekala, co teda udělá dominantní pes. A myslíte si, že ta česká specifika toho užívání sociálních sítí, že je jiná, že by vyžadovala nebo si jakoby měla dovolit nějakou jinou cestu, než dejme tomu se uklohní tedy v té Americe? Snad ano. Ale jako toto bych si myslím, že by mělo být už předmětem jednání třeba v parlamentu. Jo? Normálně vážného zasedání přemýšlení, protože to jsou firmy s obrovským dosahem. Pobavit se, co jde, co nejde, co je praktické, jaká je, dejme tomu, sdílená pozice, jako, dejme tomu, koaličního opozičních stran, aby se nestalo to, že tady bude za 8 měsíců volby a že se úplně převrátí jako postoj České republiky k dané věci. Jo? Tak toto je dlouhodobá záležitost, tam bychom měli mít nějaké svoje, dejme tomu na ústavě založené představy, jo? Tak máme tam základní listinu práv a svobod, ta se dost vyjadřuje k tématu jako šíření informací a přijímání informací. Tak na něčem takovém založit něco, pod co se prostě může podepsat jako Babiš i Kalousek. Jo? Oni, jak jsou to velká ega, tak to stejně neudělají oficiálně, ale jako aby to bylo něco, co prostě ta druhá strana nepřevrátí jenom proto, že s tím hrubě nesouhlasí. No? Je to zajímavé, doufám, že se nemýlím, ale v tom, co jsem si zjišťoval o tom, tak mě překvapila jako víceméně laxnost přístupu pirátské strany, která by vlastně svým způsobem tím, na čem vznikala, měla mít jako o to velký zájem o něco takového. Jak to vnímáte vy, nebo je to tak opravdu? No, já bych od nich taky čekal, řekněme, intenzivnější reakci. Jo? Je pravda, že některé ty lidi to tam zajímá, ale na to, že to byla strana, která byla založená na teď třeba tam na tom jejich fóru jako probíhá hlasování, jak se postavit tomu Parleru, a to teda bylo jako ohromně vyvážené v tom hledisku, jakože polovina těch lidí hlasovala jakože ne, že tímhle se nemají zabývat. Jo? Mm-hmm. To mě přišlo hrozné, jo. Ta firma je přece založená jako na otázce toho, co se dá dělat na digitálních sítích. No a když se vrátíme zpátky do té, na tu americkou půdu, tak myslíte si, že se něco změní tou inaugurací, která proběhne příští týden, 20. ve středu, kdy vlastně dojde k tomu završení toho, co vy jste zmiňoval, to znamená, že bude opravdu se jako svržen ten nepříjemný prezident, pro mnohé nepříjemný z toho jeho vlivu a svým způsobem bude velká příležitost zamést někam si do zatracení. Změní se něco v tom ovzduší, nebo naopak, jako to přinese ještě jako vyostření těch protistran, které tam bez pochyby myslím, jsou? Myslím, že ano, může, jestli na té inauguraci dojde k nějaké větší mele, tak se rozhodně může ještě přituhnout. Jo, to nejsem si jistý jak, ale oni jsou ti lidi docela kreativní. Takže jako může. Pokud tam nastanou nějaké scény, které se nebudou líbit, jo, dotyčným, tak si myslím, že hrozí následky. No. A druhá věc je, dlouhodobý vývoj je v rukách hlavně senátorů. A ti se o to zajímají nejvíc. Už byly podány nějaké žaloby právě antitrustové z hlediska toho, že dotyčné struktury omezují svoji konkurenci. To podali právě jako ministři spravedlnosti jednotlivých států. A to bude probíhat nějakou dobu. Patrně dost dlouho. To je soudní systém. Soudní systém mele pomalu. Jo? Takže ty antitrustové akce trvají několik let běžně.
No, tam si myslím, že bude ten konečný výsledek. Je otázka, jestli, jakoby, jestli vůbec ten, ten zákonodárný systém jako, a soudní může stíhat něco, co se vyvíjí tak rychle. Ale jako nakonec Microsoftu svého času taky účinně nahnali strach. Jo. Takže myslím si, že ano, určitá šance tam je. Ale to bude trvat dlouho. No. To si myslím, že musíte čekat ještě aspoň tak ty 3-4 roky. Není tam právě ta možnost toho, že ty události předběhnou vlastně tady tu pomalost nějaké té soudní cesty. To znamená, že opravdu třeba vznikne úplně na druhém konci světa nějaká sociální síť, která bude na tomto nezávislá, vlastně ti lidé se přenesou do ní a tím pádem vlastně tady ty giganti zeslábnou a stanou se z nich vlastně druhořadí hráči? Myslím si, že ne, protože dneska většina těch uživatelů leze na ty sociální sítě přes aplikace v mobilu. Jo, my, co jsme zvyklí tam ještě chodit po skrz webový prohlížeč, jo, to ano, lidi nad 40 to dělají běžně, ale ta mládež to má prostě ve smartfonech. A to, co si nainstalujete do smartfonu, to kontroluje Google a Apple. Tyhle ty dvě firmy, když zařízli ten Parler, zařízli i libovolnou další alternativu, když se jim bude chtít. Jo, tady je právě ten oligopol, to je to, co buď teda bude rozbito podle nějakých antitrustových principů, anebo to nedá šanci vzniku nové konkurence, ale dá, že by vznikla nějaká třetí hardwareová platforma. Jo. Tuším, že se hovoří o něco o Huawei, ale nevím, jestli tam vůbec něco takového existuje, aby vlastně to nabídlo nějakou takovouhle alternativu. Já si teda myslím, no tak Huawei až dosud teda používalo Android a hlavně vůbec si nejsem jistý, jestli se bude hardware Huawei jako někdy za rok, za dva moci v Americe prodávat. Ano, vlastně ano. Konflikt jako Číňanů a Američanů je dost velký na to, aby to mohlo skončit zákazem dovozu. Ale v Americe se nesmí prodávat ani Kinder Surprise. Pak ne, jo. Je to, jako, prodává se to po celé Evropě, ale vajíčka Kinder Surprise jsou pro americké děti považovány za nebezpečné, že by se jako mohli udusit tou hračkou, která uvnitř nesežerete to tam. Takže když se tam nemůže prodat Kinder Surprise, tak je asi až takový problém zablokovaný Huawei. No, tak je otázka, nakolik v tom bude hrát. Vlastně teď se, když budeme se na tu otázku dívat z toho globálního hlediska, vlastně pořád tu prvořadou roli Amerika, jestli na to má ještě tu sílu a svým způsobem tím, čím prochází, jestli se sama v sobě do určité míry jako nedeskredituje jako někdo, kdo by v tom měl držet pořád jakoby to vévodící žezlo. Ale Amerika je prostě unikátní tím, že cokoliv se tam jako podělá, tak to okamžitě víte. To je prostě, tam je těžké něco nalakovat na růžovo trvale. To si myslím, že se nepodaří ani těm digitálním obrům. No. A samozřejmě v té éře internetu, kde cokoliv se stane, tak to během okamžiku víte i tady v České republice. Ano. Tak jako všechny iluze šly z okra. Jo? Ale já si třeba nemyslím, že ty státy, které si jako udržují naleštěnou vnější reprezentaci, jsou na tom lépe. Jo? Jenom se jim podařilo účinněji potlačit kritiky. No. Jakože tam funguje víc ta cenzura, o které jsme také hovořili. Ona jako zatím nikde nefunguje dokonale, jo? Ani takové Turecko, které zavřelo snad nejvíc novinářů vůbec na světě, ne? Myslím, že největší množství novinářů aktuálně sedí v tureckých věznicích, tak ani jim se nepodařilo teda vně světa vyvolat představu, že Erdogan je hodný a chytrý strýček. Jo? Takže jestli se to nepodařilo Turkům, asi se to nepodaří asi ani nikomu jinému, ale je pravda, že ta Amerika jako má obzvláštní sklon k veřejnému sebemrskání. No a to je právě to, co jsem také zmiňoval v té své otázce, ten příští týden, když se naplní to všechno spojené s inaugurací nového prezidenta Johna Bidena a proběhne to v tom relativně nastaveném jako bezpečnostním ohlídání, aby se opravdu nic nesemlelo. Nepovolí se do určité míry toto napětí a jako by se uvolnila ta situace,
Myslíte, že v lidech v té Americe, kteří volili Trumpa nebo jsou jeho příznivci, je dostatečně jako silně už zakodována ta nějaká oponentura tomu systému a dejme tomu i... Já si myslím, že je docela výrazně zakódovaná zakódovaná. Prostě, že to tak přijali. Ano. Že ta polarizace, prostě, která tam je, ona je způsobena i řadou objektivních jevů. Jo? Americký průmysl je slabší, než býval. Snížila se schopnost prostě běžného člověka někde v Oklahomě si vydělat rukama. Jo, a hodně, hodně velká část americké ekonomiky se přesunula do té znalostní ekonomiky, která vyžaduje zcela specifické schopnosti, prostě nemůže být každý programátor. Mm-hmm. Nechce se ani každému přestěhovat někam do křemíkového údolí, kde jsou nejdražší nemovitosti široko daleko. No tak tyhle ty rozpory, dražší zdravotní péče, jako dražší školné na školách, to nezmizí a to bude ty lidi jako rozeštvávat dál. No. Minimálně to bude činit citlivějšími vůči, nebo ochotnějšími naslouchat systémovým kritikům. A myslím si, že příští systémový kritik nebude tak, řekněme, přímočarý jako Trump. Jo. Bude to dělat daleko elegantněji. Takovým způsobem by ho nešlo moc snadno zakázat. A vidíte někoho takového teď jako personálním pohledem? Aktuálně ne. Já si myslím, že evoluční tlak, jako který nastává i v té politice, vždycky vyústí v nějaké přizpůsobení. Jo. A politika je z toho hlediska docela dobrý generátor kandidátů. Takže myslíte, že to dění vygeneruje nějakou osobu, která se prostě teď někde pohybuje a zřejmě se objeví ten čas, kdy má vlastně přijít na scénu světa? Určitě. Dobře, Mariane, dostali jsme se na závěr našeho povídání. Koukám, že už jsme chvilinku po 8 hodině, tak doufám, že nás všichni ještě poslouchají. Já moc děkuji za to, že jste se připojil do Rádia Bohemia, že jsme mohli takhle začít ten náš letošní rok ve vysílání. Předpokládám, že za 14 dní se opět budeme moct ozvat našim posluchačům na Rádiu Bohemia v pořadu na západní frontě Klid. Je to tak? Ano, je to tak. Tak se budu moc těšit. Mějte se zatím krásně a děkujeme za váš dnešní vstup. Naslyšenou. Naslyšenou. Tak, milí posluchači a milé posluchačky, děkujeme, že jste si nás naladili, že nás posloucháte. Budeme také rádi, když nám pošlete nějaký příspěvek, protože i my nejsme úplně v nejkomfortnějších podmínkách vzhledem k tomu dění, které se odehrávalo v roce 2020 a zřejmě asi chvíli nějakým způsobem potrvá. Takže pokud na nás budete myslet nějakým malým příspěvkem a pošlete nám ho, budeme rádi, protože se budeme snažit ho zúžitkovat tak, abychom právě naše vysílání rozšířili, abychom mohli zvát další hosty, abychom mohli vytvářet podmínky, aby přes Rádio Bohemia mohli k vašim uším zaznívat dobré zprávy, zajímavé pohledy a fundované uchopování věcí, nejenom tak, jak se to míhá v tom mainstreamovém poli informací. Takže budeme nesmírně rádi, pokud nám zůstanete v přízni a až budete nám držet palce, aby se nám všechno dařilo. A my se budeme těšit, že v tomto roce ve vynaložení našich sil uděláme všechno pro to, aby jsme mohli přinášet všechno, co Rádio Bohemia má v plánu a co by chtělo přinést. Zatím se s vámi loučíme, přejeme vám krásný čas, ať se všechno daří v tomto roce 2021 všem, kdo nás posloucháte a loučím se s naším pozdravem nebo rozloučením. Věřme, že bude lépe a dělejme věci tak, aby lépe bylo. Naslyšenou.